Tady Robert a vítám vás na výhled na měsíc listopad 2023. Začíná moc pěkně, protože z 31. října na 1. listopad začíná svátek, jeden z 8 hlavních ohňových svátků keltských Samhain, nebo 2. listopadu dušičky, takže už jenom z tohoto pohledu se dá očekávat, že brána do podvědomí a do hlubin se otvírá do podsvětí a ta hranice mezi viditelným a neviditelným bude slabá. Takže sny mohou být mnohem silnější, mohou nás lépe kontaktovat naši předci a to je samozřejmě i jeden z časů, kdy můžeme uctít naše předky a přinést jim květiny, dát jim popovídat si s nimi, přestože s námi komunikují skrz naše srdce a neslyšíme je, tak můžeme slyšet uvnitř naší vnitřní bytosti. A mnoho lidí slaví dušičky tím, že jdou na hřbitovy, a je to krásný svátek, protože si takhle připomeneme naší pomíjivost a věčnost zároveň, protože ti, kdo zemřou, tak ty jsou s námi i nadále propojení neviditelnou energií, která se přesouvá ze života do dalšího života, takže nemusíme být smutní z toho, že se nikdy nesetkáme, protože se setkáváme vlastně neustále a není vyhnutí svým způsobem. Takže zkuste si sami uvědomit svůj vztah k předkům. Uvědomte si, koho máte rádi. Já doporučuji minimálně najít jednu osobu z každé linie, po matce nebo po tátovi, aspoň jednu duši, ke které cítíte něco hezkého, nějakou sympatii. To vás napojí na dary světla a na dary stínů potřebujete odvahu podívat se do našich pandořin skříněk, do různých rodinných tajemství, které před námi i třeba prarodiče, rodiče schovávali a podívat se do příběhů, které bolí, a aby jsme mohli tuto bolest osvobodit a vyléčit a znovu se napojit na energii, která nám v životě bude pomáhat. Takže listopad začíná svátkem Samhain. Je to i začátek nového keltského roku. Symbolicky je to právě v čase štíra, kdy právě 31. října je v té největší síle, je to po té první dekádě. Takže ne náhodou je štír spojen se smrtí a znovuzrozením, i se sexualitou, i s magií, protože život je jedna velká magie a z energie sexu jsme všichni se zrodili. Takže ta energie tvoření a smrti, to je přesně to, co toto znamení fascinuje. A tu třetinu v listopadu se pod vlivem energie větru podle majského kalendáře. A to znamení, jak jsem už povídal minulém měsíci, je spojeno s energií slova. A slovem my zacházíme často velmi nešikovně, pokud sami sebe neustále kritizujeme nebo pomlouváme druhé lidi a sebe haníme, tak používáme své slovo nesprávně a tudíž vlastně děláme takovou malou černou magii. A pokud jsme schopni své slova vést tím správným směrem, to znamená, že uznáváme, respektujeme druhé a poukazujeme na jejich dobré stránky i na ty své, tak používáme takovou bílou magii. Jo? A je dobré v tento čas právě se slovem vědoměji pracovat a můžete používat třeba modlitby,
různé posvátné zpěvy, ale i afirmace. Můžete si vymýšlet svoje vlastní modlitby předkům i k vašim potomkům, protože jsme všichni provázáni osudem. A hlavní čas v tom listopadu podle majského kalendáře tak je pod vládou orla. Je to vlastně od 9. listopadu do 21. listopadu. Začíná čas orla a já vlastně bych vás chtěl ještě pozvat na ten výjimečně vícedenní seminář přespávací, kde se bude pracovat i v noci se sny, právě v tomto hlubokém čase, kdy budeme v čase štíra a zároveň orla, a abychom udělali hlubší práci na samotných, abychom se stali a mohli stát někým novým, popřípadě zlepšeným, aby jsme se mohli znovu zrodit. Je to vlastně čas, kdy můžeme nechat to staré za sebou, tu starou kůži, a připravit se na to nové. A jak orel, tak energie štíra nám v tom může hodně pomoci. Takže v tomhletom čase bych vás chtěl pozvat na seminář. Bude blízko Hradce Králové, bližší informace jsou právě na stránkách robertpolicar.cz. A co se týká toho orlího období, tak já teď půjdu po jedné z části naší bytosti, vždycky toho tematicky, takže vezmu tělo, takže po té tělesné stránce je dobré využít sílu orla i energii štíra ke změnám našich návyků, překonání našich závislostí. Takže pokud máte třeba závislost na alkoholu, drogách nebo na nějakém nezdravém způsobu života, třeba i na automatech, tak vám tento měsíc dává velkou možnost překonat tyto závislosti, pokud vyvinete určité úsilí a necháte si třeba pomoc od podpůrné skupiny lidí anebo od života samotného. A orel nám právě naznačuje, že bychom měli žít posvátným životem. Všechno, co děláme, by mělo být v souladu s matkou zemí, s vesmírem. Takže je dobré děkovat za jídlo, které máte, umět si ho vychutnat s pocitem vděčnosti a zároveň se zamyslet nad tím, jestli jíte zdravě, jestli kvůli tomu, jak jíte, netrpí někdo jiný, a udělat v tom, pokud na to budete mít sílu, změnu. A je dobré být k sobě laskavý, jo, ve nebezpečí tkví v listopadu v těch hlubších stavech mysli, kdy mysl dokáže být hodně zlá. Člověk si často uvědomuje, co všechno dělá špatně a má za sebe pak nedobrý pocit. A může mít deprese, jsou známé podzimní deprese, tak to často právě v listopadu bývá. Smrt je blízko a člověk přemýšlí o své konečnosti a možná si neuvědomuje, že má velkou touhu se akorát změnit. Místo toho, abych chtěl skončit, tak chci začít znovu. A má zkušenost říká, že právě touha po smrti je spíš touha po změně, po znovuzrození. Takže pokud budete trpět, budete mít pocit, že ten život vás nebaví a netěší vás, tak je dobrý čas udělat změnu a použít právě sílu orla, jo, který vám pomůže se podívat na věci z nadhledu, protože orel má sílu se podívat na všechno z velké výšky a vidí všechny tři časy, takže minulost, budoucnost, přítomnost a souvislosti mezi nimi, protože ve své podstatě je jedno velké teď, takže minulost, přítomnost ani budoucnost ve své podstatě není, ale orel je schopen vnímat tuto iluzi a tyto souvislosti, tyto vlákna, jak se prolínají časem,
a můžete si vytvořit takový život, jaký si vlastně ne vymyslíte, ale myslí vytvoříte. Takže můžete zjistit, co vás limituje z minulosti, k čemu máte sklony a pak najednou udělat obrat o 360 stupňů nebo 180 stupňů jinam a změnit své návyky, nahradit je nějakými pozitivními, takže nezdravé jídlo nahradit zdravím a místo alkoholu, drog třeba začít meditovat nebo se modlit nebo začít cvičit a věnovat se nějakému sportu nebo koníčku, který vám dá nějaký hlubší smysl. A co se týká třeba spánku, tak sny mohou být právě velmi živé. Často se do nich mohou dostávat naši předci a někdy se i lidem může zdávat, že umírají. A smrt ve snech často znamená, že se člověk akorát mění, že prochází nějakou těžší zkouškou životní a tím, že se mu zdá o smrti, tak nemusí to nutně znamenat, že někdo zemře, ale naopak, že prochází velkými vnitřními změnami. Takže já tyto sny spíš beru jako pozitivní vliv, pokud se mi zdají a vím, že se takhle zbavuju starých částí, které jsou momentálně už jako už nikomu neslouží. Co se týká mysli, tak orel vám právě může dát schopnost udělat změnu, odvahu vám dá udělat změnu práci, takže pokud jste nespokojeni s tím, jak se živíte, nebo čím se živíte, nebo jakým způsobem se vyděláváte peníze, tak orel vám může poskytnout nějakou cenu, příležitost udělat nějakou větší změnu v práci, buď třeba se dostanete do nějakého lepšího projektu, nebo vám přijde lepší příležitost. A celý listopad, pokud přijde nějaká změna, nějaká příležitost, tak bych ji určitě vzal. Byl by asi hřích nereagovat na takovéto dary života. Takže mějte odvahu reagovat a sledujte jako orel různé vznikající se příležitosti. Co se týká vztahů, tak orel nám připomíná, že bychom neměli se spokojovat s málem, ale neznamená to, že bychom měli očekávat od toho, aby druzí se nějak chovali, ale spíš bychom měli sami dát druhým to, co chceme zpět. Takže doporučuji, pokud vám něco chybí ve vztazích, tak se snažte být v té dávající pozici, abyste nebyli závislí na tom, co vám dá někdo jiný, ale abyste nejdřív dali a pak dostanete. Takže samozřejmě jsou situace, kdy se člověk může dostat do skupiny lidí, která ho nerespektuje, kde se člověk může cítit vyděleně a nemusí se k němu chovat hezky. Je to třeba, dejme tomu příklad, když je třeba ve třídě někdo šikanován a vlastně nemá tam žádné kamarády, tak je důležité, aby se vymanil z této skupiny nezdravé a našel si své spřízněnce, jo, podobné orly. Jo. Takže pokud se cítíte v nějaké skupině lidí nepříjemně a máte k tomu i konkrétní důvody, protože se vám tyto lidé jako nějak vysmívají nebo se vám chovají nehezky, tak jediné, co můžete udělat, je odletět a najít si své spřízněné duše. Jo, takže nebojte se vymanit se z toho, co je známé, protože samozřejmě čas štíra je spojen s velkými závislostmi na našich blízcích a velmi těžko je pak opouštíme, přestože si třeba dokážeme hodně ublížit. Tak mějte odvahu udělat ten odvážný řez, pokud opravdu se k vám vaše okolí nechová hezky a psychicky nebo fyzicky vás tyranizuje, tak je dobré se z tohohle snu vystoupit. A věřte, že vždycky potkáte někoho, kdo vám bude rozumět, aniž byste museli něco daleko sáhle vysvětlovat. A právě čas orla často přináší i náhodné setkání vazby k lidem, které
jsou pak osudem kouzelné, jsou požehnané tyto vztahy. A co se týká roviny ducha, tak samozřejmě orel se cítí v této úrovni velmi dobře, vítá vysoko, takže čas listopadu, toho 9. listopadu, 21. listopadu je opravdu velká šance se dostat nad sebe, změnit se zevnitř a překonat své limity a stát se někým jiným, někým, ve kom se budete cítit ještě lépe. Takže listopad vnímám jako čas transformace, která může být krásná, protože i přesto, že listopad je měsícem, který nás zkouší z hlubin, tak podle majského kalendáře jsou tady velmi pozitivně laděná znamení. No a to je v poslední třetině měsíce listopadu. Nastupuje čas králíka, které završuje to majské kolo, ten kalendář 60 denní. Takže orel je vlastně předposlední období a poslední období králíka těch 13 dnů zakončuje jeden 260 denní cyklus. A je to čas, kdy se můžeme zaměřit na oslavy, a kdy se můžeme uvědomit všechno, co se nám podařilo, jak se nám podařilo se změnit a zhodnotit těch 9 měsíců zpětně. A pomalučku se můžeme připravovat na další 9měsíční cyklus, který začne 5. prosince. Takže listopad je pod vládou orla. Je tam vliv i větru a králíka, ale je dobré se zaměřit právě na ten čas uprostřed, na to orlí období, o kterém jsem mluvil, protože orel nám přináší poselství, že bychom měli být věrní své vizi, je to znamení vize, znamení vizionářů a připomíná každému člověku, že sobě nosí svoji vlastní vizi, kterou může naplnit, pokud bude mít odvahu vzlétnout. A to je přesně to, co bychom v listopadu měli mít odvahu udělat. Protože měsíc listopadu a znamení štíra samozřejmě má své pokušitelské energie a může nás vtáhnout ještě do větších hlubin a do větších stavů nespokojenosti sami se sebou a i do našich stínů, což nemusí být špatně, pokud z tohoto prostředí dokážeme zase se vymanit. Ale v podsvětí člověk může i zůstat a to je přesně to, co bych nedoporučoval, protože v čase orla máte velkou příležitost a možnost něco ve svém životě změnit a navrátit svému životu hlubší smysl, uvědomit si vizi, která je pro vás důležitá a kterou můžete znovu nastoupit. Takže dovolte si roztáhnout křídla, dovolte si myslet na ty největší možné tužby a sny, které můžete, nebo které jste třeba měli v dětství a které jste vzdali, tak zkuste je obnovit, protože na ně máte právo. A když budete bystří jako orel, tak potkáte ty správné lidi a ty správné situace a příležitosti, které vás mohou katapultovat velkými kvantovými skoky dopředu. A jelikož listopad je pod vlivem právě energie orla a králíka, kteří podle jedné legendy stvořili svět, tak já si myslím, že právě takový ten nový začátek toho dalšího cyklu svým způsobem začíná právě teď, jo, v tom listopadu.
protože prosinec bude zase pod silným vlivem retrográdního Merkura, tam doporučuji spíš zase odpočívat v dobře známém prostředí a radši uklízet. Tak pokud budete chtít definovat nějaké silné záměry a životně důležité změny, tak je zkuste naplánovat už tento měsíc, tu listopadu. A v čase králíka doporučuji slavit, protože přichází čas střelce a jak střelec, tak králík jsou velmi veselá znamení, takže ta poslední třetina měsíce listopadu může být velmi radostná, veselá v duchu oslav a přátelství. Jinak důležité dny, jak jsem zmiňoval, první den Samhain z 31. října na 1. listopad, jeden z 8 hlavních ohňových svátků v roce. Pak 13. listopadu novoluní ve Štíru v pondělí. Je to den, kdy se můžete zamyslet nad tím, co opravdu můžete nechat za sebou a co nového chcete začít. A je to čas, kdy se můžete zamyslet nad svojí sexualitou, nad svojí duchovní cestou i nad tím, jak pracujete se svojí vnitřní energií. Takže je to čas, kdy můžete udělat nějakou rozhodnou velkou životní změnu. A to, čemu ten den dáte pozornost, to markantně poroste, takže si minimálně 13. listopadu zkuste udržet dobrou náladu. A 27. listopadu bude úplně v blížencích. A je to den, kdy člověk si může uvědomit svoji cestu učení, kterou chce následovat. Můžete potkat dobré učitele, dobré průvodce a možná někoho z vás i napadne se naučit nějaký nový jazyk, který pak použije na svých cestách. Takže úplně k blížencích nám může ukázat, co všechno se ještě můžeme a chceme naučit a může přinést z našeho života novou vášeň, novou touhu se učit a zároveň být v kontaktu s cizinou, s zahraničím, s nějakými učiteli z dálky. Takže kolem toho 27. listopadu se zamyslete nad tím, zda byste nechtěli poznat nějakou dalekou kulturu, její filozofii a můžete udělat tak nějaký silný záměr tohoto. Tak já vám přeju krásný listopad, plný nádherných proměn a hlubokých vizí. Ať máte sílu zanechat za sebou všechno, co vás v životě brzdilo, zvlášť na těch emočních rovinách. A ať se stanete tou nejlepší verzí sebe sama. A ať máte odvahu jít za svými sny, protože to vám přesně ten orel tu sílu vám může dát. Takže ahoj.